Kletba medvědí tlapy. Nikdy jsem nepochopil, proč si ji otec přinesl domů. V té době jsem nastupoval na vysokou školu a týden předtím, než jsem se vydal na 7-hodinovou cestu autem do Maine, se otec vydal na pěší výlet do jednoho z našich státních parků. Jako dítě jsem s ním chodíval často, ale neměl jsem čas ani chuť strávit celý víkend v lese, těsně předtím, než změním celé své živobytí. Vzpomínám si, jak v to pondělí procházel hlavními dveřmi. Byl docela opálený a na tváři měl široký úsměv. Možná proto, že věděl, že to mámu vyděsí, nebo kvůli jeho povaze. Ale když jsme ho vítali, měl v natažené ruce zavírací sáček a v tom sáčku byla malá sbírka kostí. Máma vykřikla a okamžitě mu začala nadávat, že si do domu přinesl biologické nebezpečí. Mrkl na mě, když se snažil mámu uklidnit a zeptal se mě. Víš, co to je, synku? Zavrtěl jsem hlavou. Chodil jsem do školy na fyzioterapii, odkud podle mě pramenilo jeho natěšení. Tohle je pravá skamenělá medvědí tlapa. Zatřásl na mě sáčkem. Opatrně jsem vzal roh sáčku mezi prsty. Vypadal asi tak, jak by člověk čekal. Nebyla však kompletní. K tomu, co by mohlo být základnou tlapy, byly připojeny 3 malé prsty. Medvěd nebyl tak starý. Tlapka byla menší než moje ruka. Měla jedinečnou žlutou barvu a na pohled vypadala velmi pórovitě, s malými důlky pokrývajícími její povrch. Vyzařovala z ní aura, kterou se mohlo popsat jen jako podivnost. Jak víš, že je to z medvěda? Zeptal jsem se ho. Pokračoval popisem všech svých znalostí, které sám získal, jak konce prstů končí ostřejším hrotem, který svědčí o tom, že jde o drápy, a jak by hustota odpovídala váze těžkého zvířete. Bylo znát, že oba s mámou posloucháme bez větší důvěry v to, co říká. Pokračoval dál, ignoroval naše vzájemné pohledy a začal nám ukazovat těch několik fotografií, které pořídil. Nezapomněl se stavit, aby si fotky nechal vytisknout, než se vrátil domů. Ukázal nám vodopád, kde tlapku nejprve našel, a tábořiště, které si udělal. Brzy po dalším blouznění byl konec. Pokračovali jsme dál a on tlapku uložil do své kanceláře a schoval ji do kufru, dokud pro ní nevymyslí výstavku. Matka, otec i bratr se snažili užít si posledních pár dní, kdy jsem byl doma. Ve vzduchu byl cítit smutek, který se nám s každým dalším dnem vznášel nad hlavami. Ale i tak to byl nejkrásnější týden mého života s rodinou. Udělal bych cokoliv, abych se do toho týdne vrátil. Abych otci zabránil vůbec někam odejít. O týden později jsem odjel do Maine a všichni se se mnou se slzami v očích rozloučili. Byl jsem nadšený, v tu chvíli jsem měl před sebou celou budoucnost. Netušil jsem ale, že se mi zhroutí. O několik měsíců později mi kolem 2:30 ráno zavolal táta. Trhnutím jsem se probudil při zvuku vyzvánění. Bydlel jsem v samostatném pokoji, takže jsem se nemusel bát, že vzbudím spolubydlícího. Můj bratr byl v nemocnici. Nebyli si jistí, jestli to přežije. Okamžitě jsem popadl své věci a hned jsem skočil do auta. Byl to zázrak, že jsem se po téměř 7 hodinách jízdy v kuse bezpečně dostal domů. Když jsem dorazil do nemocnice, byl jsem po cestě úplně na dně. Ale i tak jsem měl být schopen svého bratra poznat. Nevěděli, co se mu stalo, ale lékaři předpokládali, že se stal obětí nehody, při které ho někdo srazil a ujel. Jeho obličej byl rozmlácený, roztříštěný. Nohy. Doktoři říkali, že jestli přežije dnešní noc, budou mu je muset amputovat. Vypadalo to, jako by spadl z několika pater, což prostě nebylo možné. Rodiče probudil zvuk, jak někdo rozbíjí okno jeho ložnice a našli ho venku na trávníku. Tu noc se ani nechystal jít ven. Byl ještě v pyžamu. V minulosti měl problémy s drogami, takže možná šel něco vyzvednout nebo se setkat s dealerem. Bylo zbytečné snažit se domyslet, co se mohlo stát. Naposledy vydechl jen o pár hodin později. Máma s tátou už pak nikdy nebyli stejní. Krátce na to jsme mu uspořádali pohřeb. Jeho rakev musela být z pochopitelných důvodů uzavřena. Stál jsem ve frontě a přijímal jednu soustrast za druhou, od přátel a rodiny. Od té chvíle bylo všechno jen těžší. Začaly se mi zhoršovat známky. Začal jsem být samotářský. Zůstával jsem na koleji a prospával dny. Nebyl jsem si jistý, jestli budu schopen dokončit vysokou školu.
Máma přestala pracovat, ano, táta byl táta. Pořád se snažil jít dál, ale co dělat, když vaše žena uvízne a žije v zármutku? První ročník jsem dokázal dokončit jen silou vůle. Těšil jsem se, že budu přes léto doma. Ale veškerá naděje, která se s touto myšlenkou pojela, se rychle rozplynula. Domov byl jiný. Byl tam klid. Když bylo v domě o jednoho člověka méně, bylo všechno příliš holé. Obzvlášť teď, když jsme neměli úplně největší dům. Máma byla každý den zalezlá ve svém pokoji. Táta byl buď v práci, nebo se věnoval jakémukoliv koníčku, který si ten týden vybral. Zlobil jsem se na něj, že se na mámu vykašlal tak, jak to udělal, ale po pár týdnech, co jsem byl doma, se mu to nemohlo úplně vyčítat. Zdálo se, že srdce naší rodiny zmizelo, stejně jako člověk, který připravil o život mého bratra. Přestali jsme očekávat, že najdeme nějaké odpovědi a mohli jsme se jen snažit vypořádat se s fragmenty, které po nás zůstaly. Pak přišly noční můry. Zpočátku byly prosté. Cítil jsem vůni stromů kolem sebe a vybavoval si nejasné záblesky svého okolí. Nepřišel jsem o mnoho spánku, dokud nezačaly nabývat konkrétnějších obrysů. Probouzal jsem se s bušícím srdcem v hrudi a pot mi prosakoval skrz oblečení natolik, že jsem měl mokré prostěradlo. Nedokázal jsem rozeznat, jestli křičím ve snu nebo ve skutečném světě. Probouzal jsem se s pocitem, že jsem přišpendlený k posteli a neschopný cokoliv udělat. Tlačil na mě obrovský tlak, dokonce i dýchání bylo obtížné. Bylo to, jako bych se topil. Rodině jsem o tom neřekl. Máma by mě ignorovala a táta, no, výlet do přírody nic nevyřeší. Ze školy jsem odešel ještě před začátkem druhého ročníku. Nedokázal jsem se odhodlat k životu několik hodin daleko a táta evidentně potřeboval pomoc s placením účtu. Máma pomalu umírala hlady a celé dny trávila v ložnici a zírala z okna. Snažil jsem se tátu přesvědčit, aby někomu zavolal nebo něco udělal, ale měl své vlastní problémy. Častěji než jindy byl někde venku. Říkal, že kempuje, ale pokaždé, když jsem se podíval do garáže, stan a všechno naše kempingové vybavení tam pořád bylo. Začal jsem se domnívat, že má milenku, nebo já nevím. Dítě by takhle svého otce vidět nemělo. To léto se to jen zhoršilo. Máma se ztratila. Zavolal jsem policii a řekl jim, jak sotva opouštěla svůj pokoj a neměla kamarády. Na policii stav domu neudělal velký dojem. Byl jsem zaneprázdněný prací 5 dní v týdnu a ve dnech, kdy jsem byl doma, no, nemusím říkat, že jsem neměl energii ani chuť starat se o dům svých rodičů. Uplynul rok od doby, kdy jsem odešel ze školy a já jsem otupil vůči nedostatku rodičovské péče. Policie si mě odvedla, aby zjistila nějaké informace o mámě. A bylo snadné říct, že nevěří tomu, co jim říkám. Měl jsem štěstí, když jsem spal 4 hodiny denně. Sotva jsem se poznával. Měl jsem vychrtlý a propadlý obličej. Připadal jsem si a vypadal jako chodící kostr. Já a můj otec jsme byli jejich jediný podezřelý. A já jim to ani nemohl mít za zlé. Moje rodina byla v troskách a všechno, co jsem jim řekl, to jen zhoršovalo. Upřímně se mi ulevilo, že jsem strávil noc na stanici. Nebyl jsem začený, takže mě jeden z policistů nechal na noc ulehnout na gauč v zázemí. Byl to nejlepší odpočinek za celý rok. Žádné noční můry o lese nebo utonutí. Jen naprostá černota, která trvala, dokud mě někdo neprobudil zatřesením ramenem. Našli mámu a odvezli ji do nemocnice. Z nějakého bohem zapomenutého důvodu byla skoro 15 mil od domova a byla nalezena obličejem dolů v jezeře. Odvezli mě tam, ale než jsem dorazil, jsem si jistý, že mi stejně neměla co říct. Na události, které se pak odehrály, si už nespomínám. Byl jsem v šoku. Jediné, co jsem chtěl, bylo přestat existovat. Táta pořád nebyl k nalezení a teď ho hledala policie. Nevěděl jsem, pro co jiného teď žít. Dřel jsem se, abych nám udržel střechu nad hlavou. Vzdal jsem se svých snů, své budoucnosti. A to všechno kvůli čemu? Abych zůstal s účty za lékařskou péči o mou mrtvou matku? Měl jsem štěstí, že nějaký vzdálený bratranec byl ochotný se za mě postarat o pohřeb. Ale byl jsem zlomený. Když jsem se vrátil domů, bylo brzy ráno. Akorát vycházelo slunce. Stál jsem u vchodových dveří bůhví jak dlouho.
V hlavě jsem měl prázdno, žaludek mě bolel z nedostatku jídla a z toho, že jsem byl vyprahlý. Na chvíli jsem skoro čekal, že tam bude můj bratr. Konečně jsem vkročil do domu a skutečně jsem viděl, v jakém je stavu zkázy. Všude se válely odpadky, pavučiny byly v každém koutě. Byla to hrobka mé rodiny a já jsem v ní stál jako jediný. Sotva jsem vyšel z obývacího pokoje, prohlédl jsem si všechny místnosti. Neměl jsem to srdce být svědkem pádu své rodiny, ani svého života. Nohy mě nakonec zavedly do poslední místnosti domu, do tátovy pracovny. Dvojité dveře byly ještě zavřené od doby, kdy tam byl naposledy, což bylo už nevím kolik měsíců. Zlaté kliky se třpitily ve světle, které pronikalo skrz záclony na chodbě. Bylo to jako dívat se na slunce. Měl jsem pocit, že nepůjdou otevřít, ale než jsem se stačil podivit, rychle jsem stiskl kliky a dveře se otevřely. Prudce se rozrazily a odrazily se od stěny. Cítil jsem, jak mi z ramen spadla obrovská tíha a zhluboka jsem se nadechl, abych si naplnil plíce. Žluklý pach smrti mi spálil chloupky v nose. Kdybych nebyl tak daleko, jak jsem byl, věděl jsem, že bych se v tu chvíli pozvracel. Ani jsem se neobtěžoval nakrčit nos, když jsem vstoupil do místnosti. Na všem byla jemná vrstva prachu, ale kromě toho to byl nejčistší pokoj v domě. Předpokládal jsem, že v těch zdech nebo na půdě musel chcípnout mýval nebo něco podobného. Navzdory zápachu bylo všechno tak, jak jsem si pamatoval. Jak jsem procházel místností, zápach se jen zhoršoval. Snažil jsem se ten pach sledovat, jakkoliv byl příšerný. Došel jsem za otcův stůl, kde se to okamžitě zhoršilo. Nezdálo se, že by to vycházelo od stropu. Klekl jsem si na kolena a myslel si, že to vychází z podlahových prken. Přicházelo to ale zpoza mých zad. Otočil jsem se čelem ke kufru, který patřil tátovi. Nebudu vám lhát, byl jsem vyděšený. Nevěděl jsem, co tam mohl dát. Nebyl na něm žádný zámek, jen obyčejná západka. Natáhl jsem se k němu a cvakl jí. Zápach okamžitě ustal. Nezdálo se, že by tam na první pohled bylo něco zvláštního. Byly tam nějaké staré knihy a alba s fotkami z dob, kdy jsem byl mladší. Na okamžik jsem jedno z nich zvedl a prolistoval. A toho rozhodnutí jsem litoval. Byla tam fotka z roku 2010, během Vánoc. A všichni jsme se tam usmívali do objektivu. Brácha vypadal tak mladě a máma byla vyfešákovaná, přestože bylo kolem 8 ráno. Zavřel jsem album, když mi na stránku ukápla slza. Ještě víc jsem se přehrabal v kufru a našel staré účty, rodné listy a pasy. Pak jsem narazil na zapínací sáček, který se mi z paměti vytratil. Zvedl jsem ho a dlouze a upřeně se zadíval na to, co v něm spočívalo. Medvědí tlapa, kterou si otec přinesl domů, než jsem odešel na vysokou. Nevypadala, že by zestárla o jediný den. Úlomky kostí byly stále pohromadě. Náhle se zvedl vítr, který sebou nesl vůni deště. Neměl jsem tušení, odkud by mohl přicházet. Okna byla zavřena. Stromy hlasitě skřípaly pod náporem brutální síly, která mi bičovala vlasy na všechny strany, jako bych se ocitl uprostřed tornáda. Ostré zvonění mě ohlušilo. Upustil jsem tlapu na zem a zacval si uši, ale nijak to nepomohlo. Zhroutil jsem se na podlahu a čekal, až tahle příšerná událost skončí. Zavřel jsem oči, jako by mě to mělo skrýt před tím, co se děje. Stejně náhle, jako to začalo, to i přestalo. Rámy a obrazy spadly na zem a věci, které pokrývaly stůl, se sesypaly kolem mě. Pomalu jsem otevřel oči a bál se, co uvidím. K mému štěstí tam nic nebylo. Pak jsem se otočil a na nejkratší vteřinu tam něco bylo. Někdo nade mnou stál. Jakmile jsem zamrkal, kosti spadly přede mne a postava zmizela. Znovu se vrátil hnilobný zápach rozkladu. Zvedl jsem kosti, sáček, ve kterém byly, byl pryč. A jak jsem je držel, zdálo se, že se ta tlapa, nebo ruka, že se taky drží mě. Vyrazil jsem z kanceláře a běžel rovnou do garáže. Popadl jsem tátovou turistickou tašku a začal ji plnit věcmi, které budu na cestu potřebovat. Baterkou, spoustou náhradních baterií, jídlem a pitím. Měl jsem pocit, že přesně vím, co musím udělat. Zabalil jsem tu ruku do kapesníku a uložil ji do tašky. Zatajil jsem dech, když jsem naposledy vstoupil do domu a šel do obývacího pokoje, kde táta pověsil fotky, které ten den pořídil. Ukradl jsem fotku vodopádu a spěchal zpátky ven. Už jsem na tom místě nemohl vydržet.
Cesta do státního parku trvala jen asi hodinu, ale zdálo se mi, že uběhla za pár okamžiků. Nebyl jsem tu od základní školy, ale všechno vypadalo přesně tak, jak jsem si pamatoval. K vodopádu to bude dobrých 10 mil od místa, kde jsem zaparkoval, takže jsem se vydal na cestu. Doufal jsem, že to stihnu ještě před setměním. Bylo ještě předpolednem, takže šance tu byla. Jak jsem kráčel, neviděl jsem žádné další známky života. Nebyli tu žádní další turisté. Dokonce i ptáci mlčeli. Byl by to klid, nebýt rostoucí váhy mého batohu. S každou mílí, kterou jsem ušel, se mi zdálo, že je těžší. Čím déle jsem šel, tím častěji jsem si dělal přestávky. Byl jsem už dost dlouho nemocný a unavený, tak jsem se nutil prodírat se dál. Budu nakonec rád, když se mi podaří dojít k vodopádu před setměním. Když zbývaly asi 2 míle, uslyšel jsem v dálce vodopád. Byl to neustálý příval hluku, který mě strašil ve snech celé měsíce. Oblečení jsem měl nasáklé potem a nohy mě úplně odrovnávaly. Nikdy jsem nepatřil k těm, kteří by věřili na magii nebo nadpřirozeno. Sakra, možná to byla jen náhoda, ale v hloubi duše jsem věděl, že smrt mého bratra, mámy, slábnoucí psychika mého otce. To všechno muselo souviset se dnem, kdy vzal tu ruku z místa jejího odpočinku. Když jsem konečně dorazil k vodopádům, slunce rychle bledlo. Vděčně jsem mu pustil batoh na zem a vytáhl z něj ruku a fotografii, kterou otec pořídil. Určitě jsem byl na správném místě, ale vodopády byly velké. Samotný vodopád byl vysoký přes 100 metrů a tůň, do které se voda vlévala, byla hluboká a táhla se do šířky. Když táta přišel, muselo být sucho, protože voda byla mnohem hlubší, než ukazovala fotografie. A taky pekelně studená. Víc, než jsem si dokázal představit. Vložil jsem fotku zpátky do tašky a vytáhl baterku. Nemyslel jsem si, že bych tu tlapu mohl pustit, i kdybych chtěl. I když měla jen 3 prsty, držela se dost pevně na to, aby mi zanechala modřinu. Tím jsem si byl jistý. Rozsvítil jsem baterku a bezcílně přemýšlel, kde bych měl začít. Potápět jsem se nemohl. Nejenže jsem neměl žádné vybavení, ale silné proudy by mě stáhly pod hladinu. A já neměl v plánu připojit se k té nebohé duši, se kterou jsem byl svázaný. Začal jsem tím, že jsem došel k úpatí vodopádu a díval se přímo nahoru na bílý proud, jak buší do skály a množí vzduch. Brzy jsem se roztřásl. Díval jsem se nahoru a dolů po skalní stěně a hledal jakoukoliv známku. Nevěděl jsem čeho. Snažil jsem se myslet na to, kde by asi táta ty ostatky našel. Věděl jsem, že zatím je něco víc, proč se na mou rodinu snesla ta kletba. V srdci tohoto lesa jsem slyšel jen šumění vody. Zastavil jsem se na vyvýšenině, na které jsem stál, a zíral na tůň před sebou. Kosti mě tahaly za ruku, jak začínaly být těžké jako olovo. Sotva jsem se nadechl, jak mé tělo narazilo do vody. Svaly se mi sevřely. Nikdy jsem nepatřil k těm, kteří by měli rádi studenou vodu. A když byla tma, nevěděl jsem, že mám zavřené oči, dokud jsem rukama nenarazil na kluzké kameny. Voda mě štípala do očí, když jsem je otevřel. Baterka mi vyletěla z ruky. Tlačil jsem se k zemi a postavil se. Voda mi po skončení máchání vystoupala až k hrudi. Baterka mi jasně svítila u nohou. Zhluboka jsem se nadechl a předklonil se. Znovu jsem otevřel oči a popadlo světlo. Málem jsem nasál vodu, jak jsem se dusil dechem. I když mi voda rozmazávala zrak, věděl jsem přesně, co vidím. Skrytý před oblohou nad sebou jsem viděl tu ruku. A s ní i nejasnou iluzi, jako by se po mně natahoval. Skrytá pod nánosy, obalená kořeny, rostlinami a rostoucími řasami, se natahovala o pomoc kostra malého dítěte. Nebyla to totiž tlapa malého medvěda. Byla to ruka dítěte. Teprve teď, po letech, se konečně chytila. Znovu jsem se vymrštěl na hladinu a vyšel na souš. Vzlikal jsem a naříkal. A v pauzách na oddech jsem znovu uslyšel ptáky a cvrčky. Strávil jsem v těch lesích noc a myslel na svou rodinu. Usnul jsem, jakmile jsem se ponořil do spacáku. Zpočátku jsem nevěděl, jestli mám záhadu dítěte nechat na pokoji. Ale když jsem v posledních měsících ve svých nočních můrách slyšel šumění, zvuk vody, napadlo mě, že i to dítě by od toho mělo být osvobozeno. Když jsem policii řekl, že u vodopádu je tělo, váhali s reakcí, ale časem se jim podařilo tělo najít. Chlapci byl asi 13 let a byl prohlášen za nezvěstného před 25 lety.
Zranění na chlapci naznačovala, že spadl z vodopádu a zlomil si nohy a několik žeber. Neuměl plavat, takže se utopil. Jmenoval se Brian Overhill. Jeho otec se ztratil téhož dne, takže Brianova matka zůstala bez manžela a bez syna. Policii řekla, že šli na túru a už se nevrátili. Já svého otce už nikdy neviděl. Brianova matka se se mnou chtěla setkat. Ve zprávách se mnou chtěli udělat rozhovor a dokonce se mluvilo o dokumentárním filmu, o případu pohřešovaného. Nikdy bych jim ale nedokázal říct pravdu, že táta sebou domů přinesl něco temného a že si to na oplátku vzalo 3 životy. Od té doby jsem prodal dům a snažil jsem se o sebe postarat. Ale stále jsou noci, kdy mám pocit, že se topím. Myslím, že mě to nikdy neopustí. Ale zatím se ze všech sil snažím držet hlavu nad vodou.